Dobrý den, vážený pane předsedo, vážení kolegové, vážené kolegyně. Jaké jiné téma by nám mělo být souzeno než doprava, už podle toho názvu? Ale než se do toho pustíme, chci zmínit ještě jednu důležitou věc. Miloš Vystrčil tu poděkoval všem, kteří ODS drželi, kteří ji drží, poděkoval všem, kteří prapor ODS i v tom složitém období posledních dvou let přijímali velmi pevně. Já chci zároveň za celou ODS poděkovat všem lidem v České republice, kteří se do budoucna dívali s nadějí, kteří dokázali unést celou řadu vážných problémů. Ta doba se podepsala na jejich psychice, podepsala se nepochybně na jejich peněženkách. Bylo to jedno z nejhorších období. A já jsem moc rád, že je to právě ODS a současná koalice, která může českou společnost tím složitým obdobím vést a že mu může nabídnout dobrou budoucnost. Proto ten příznačný název Projekt budoucnost. To, čím se ODS vždycky vyznačovala, byl pohled dopředu. Pohled, v němž je nezbytný optimismus, pohled, v němž pochopitelně se skrývá odpovědnost za to, jakou planetu, jakou zemi, jaká témata přenecháme našim potomkům. A jsem moc rád, že stále častěji se v rétorice ODS, v našich tématech, objevuje sociální soudržnost. Tohle je jedno z důležitých nových témat, se kterým musíme počítat, pokud opravdu celou společnost chceme vyvést ze současného těžkého období. A jedním z důležitých taháků, jeden z důležitých pilířů toho je určitě doprava a dopravní infrastruktura. Přestože už více než rok bojujeme s velmi komplikovanou ekonomickou situací, tak investujeme do budoucna. Investujeme do dopravní infrastruktury, která je také klíčovým vodítkem k tomu, abychom dokázali nastartovat českou ekonomiku. Ale zároveň, abychom dokázali budovat úspěšnou společnost, která bude dobře provázaná, abychom dokázali té aktuální krize využít jako příležitosti, protože v tomhle čase musíme investovat. Proto, abychom usnadnili lidem život i podnikání, ale také proto, abychom jim díky snadnějšímu spojení otevřeli s nás cestu k větší konkurenceschopnosti, k otevření nových obzorů na úrovni individuální, na úrovni vzdělání, ale i na úrovni nejrůznějších aktivit. A co ukázal poslední rok? Že dopravní infrastruktura je také klíčová pro zvládání jakýchkoliv dalších možných kritických situací. Krize na Ukrajině, válka na Ukrajině, kterou vyvolalo Rusko, ukazuje, že dobré dopravní kapacitní spojení vytváří pro ty kritické situace jednu z klíčových podmínek. Bavíme-li se o tom, co je Česká republika z hlediska provázání jednotlivých míst, tak tu máme jeden příklad, který nás může, myslím, na jednu stranu strašit, ale na druhou stranu teda výborně motivovat k tomu, abychom se současnou situací něco udělali. Když se podíváte na mapu Polska, co se tam odehrálo mezi lety 1990 a 2020 a 2022, tak to ukazuje na obrovský rozvoj dopravní infrastruktury. Říkáme-li, že rozvoj dopravní infrastruktury má zásadní vliv na ekonomiku, tak to za chvíli můžeme ukázat. Polsko dokázalo za těch 10 let vystavět téměř 2800 kilometrů dálnic, tedy znásobilo svoji dálniční infrastrukturu o 178%. Česká republika v tomtéž období 142 kilometrů a 12%. Tady se pojďme podívat na to, jakým způsobem se to také promítá do ekonomického růstu. Jistě, rozvoj dopravní infrastruktury nebyl jediným kritériem, nebyl jediným motorem toho ekonomického růstu, ale nepochybně se na tom významně podílel. Polsko za to období dokázalo zvětšit HDP na osobu o 24,1%. Česká republika o 14%. A v absolutních číslech to v případě Polska znamená 24% a pro Českou republiku 16,5% bodu. Co nás čeká pro následujících 10 let, ale pojďme říct nejprve pro následující 3 necelé roky.
Když vláda Petra Fialy nastupovala s vládním prohlášením, dala závazek, že do konce roku 2025 zprovozní nových 200 kilometrů dálničních úseků. A to se naplní. Patří to mezi klíčové priority nejenom ODS, ale celé vlády. Když rozeběhneme podobnou mapu pro Českou republiku, to, co nás čeká, tak tady můžete vidět, jak se bude rozrůstat česká dálniční síť, nejenom do roku 2025, ale co je důležité, do okamžiku, kdy je reálné dobudovat základní dálniční infrastrukturu, která je klíčovým pilířem, která je klíčovým milníkem pro další rozvoj české ekonomiky i pro další rozvoj mobility. Tohle je naše vize pro rok 2033, vize dokončené dálniční sítě, kterou potřebuje Česká republika, tak jako ji potřebují jiné státy a některé to dokázaly už před námi. Co je k tomu nezbytně potřeba? Nepochybně jasné určení priorit a pak také odhodlání a odvaha i těm, kteří tomu nebudou přát a kteří tomu nepřejí, tak čelit, argumentovat a přesvědčovat je. Přesvědčovat je nejenom racionálními argumenty, ale přesvědčovat je i vůlí, odhodláním a energií, že tohle Česká republika potřebuje a že tohle je opravdu důležité téma naší politiky. Pojďme trochu otočit list a podívejme se na železnici. Pokud byste se mě chtěli zeptat, co bych pokládal za jedno z nejperspektivnějších odvětví, jeden z nejperspektivnějších módů dopravy, neváhal bych ani chvíli a řekl bych železnice. Ukazují to příklady asijských států, ukazuje to ale také příklad úspěšných evropských států a ukazují to fyzikální zákony. Nejmenší valivý odpor, nejmenší efektivita motorů, tohle všechno jsou přece klíčové momenty, které nám říkají, tudy se vydejte, pokud se navíc v budoucnu budete muset prát s nedostatkem energií. Pojďme se ale podívat ještě trochu do historie. Máme dvě středočeská města, polovina 19. století. Tady je historická mapa Kolína, skoro byste tam ten Kolín nenašli. A pak se začala rozvíjet železnice a když se podíváte na Kolín současnosti, tak je to jedno z nejvýznamnějších středočeských měst. A vedle toho Kouřim. Na historické mapě stejně velká jako Kolín, v současné době pořád menší, bez urážek, provinční město. Co dělá rozdíl mezi Kolínem a Kouřimím? Vybudování železnice v polovině 19. století. A to, že tehdy se konšelé v Kolíně rozhodli proto, že otevřou cestu železnici. Kouřimští byli významně zdrženliví a dneska jejich potomci můžou sledovat vývoj toho města v úplně jiné trajektorii, než jak je to v případě Kolína. Myslím, že tohle je jeden z důležitých příkladů historického poučení, které nám říká, jak moc energie máme do budoucna věnovat právě infrastruktuře a vysokorychlostním železnicím a také posilování stávající sítě. Proč se bez vysokorychlostních tratí a nových kolejí obecně neobejdeme, proč to bez nich nepůjde? Protože jsme v současné době naprosto reálně na ostré hraně kapacity současné železniční sítě. A protože, jak jsem zmiňoval, je pořád železnice nejověřenější model elektrické mobility, tedy elektrifikovaná železnice. A také proto, že chceme jezdit prostě rychle a spolehlivě. Když se podíváme do zemí, kde to opravdu dokázali výrazně zlepšit s rozvojem železnice, tak to mělo obrovský dopad okamžitý na růst cen nemovitostí podél tratí a samozřejmě v těch klíčových uzlech. Konkrétní příklad z loňského roku. Díky modernizaci železničního koridoru, čtvrtého železničního koridoru, se zkrátila cesta do Tábora pod jednu hodinu. Psychologicky významný počin, který ale znamenal, že spousta lidí začíná přemýšlet o tom, že by se z některých míst, třeba také z Prahy, odstěhovala do Tábora, protože je třeba schopen poskytnout zajímavou spojnici, dostupnost klíčových center, lepší dostupnost klíčových center a třeba zároveň klidnější městský prostor s menším počtem obyvatel.
okamžitě se to projevilo v růstu ceny nemovitostí. A v těch státech, kde rozvinuli vysokorychlostní železnici, tam to mělo velmi podobný efekt. Podobný efekt i na to, aby se lidem prostě žilo lépe v tom, že budou schopni dosáhnout z nás místa svého zaměstnání, ale také z nás se vydají za svými blízkými, za svými kamarády, za zábavou. A efektivnější doprava znamená také větší spokojenost veřejnosti. Jaký je výhled nové železniční infrastruktury v České republice, která bude dobře provázaná? Tady se pojďme podívat na to, jak se můžou rozvíjet vysokorychlostní tratě, pokud se do toho opravdu zakousneme a pokud to vezmeme jako jednu z klíčových priorit, rozdílový projekt, který Česká republika potřebuje. A pak je tady i výhled roku 2040 pro lepší provázání toho celku. Věc, se kterou přicházíme v letošním roce, je plán, nejenom vize, ale výhled toho, co musí Česká republika v následujících 10 letech udělat. A je to důležitá poznámka, protože vývoj infrastruktury se neodehrává v jednom, ve dvou letech, ale vyžaduje opravdu významně delší časový horizont. A výhled, ten 10letý plán, znamená jasný jízdní řád toho rozvoje, ale také politický závazek, jistotu pro veřejnost i pro stavební kapacity. A tady se ocitáme v momentě, kdy můžeme říct ano, tohle je také politická vize pro moderní Českou republiku, pro zemi, která dohoní rychlé vlaky ostatních států. A abychom... to dokázali zvládnout, už teď rekordně investujeme a pokud se tohle má naplnit, musíme najít cestu, jak zároveň vytvářet levný a úsporný stát, ale zároveň jak investovat do budoucna, hledáme už teď a nacházíme díky velké invenci a ochotě Zbyňka Stanjury, hledáme nástroje ekonomické, které nám v tom pomůžou a které nás v tomto směru můžou dostat stejně tak jako jiné státy na špičkovou úroveň. Tak to je klíčová vize, to je plán pro úspěšné Česko, pro státy, společnost, které jdou za svým cílem. A věřím, že budování dopravní infrastruktury je zároveň důležitý posel i pozitivních zpráv té společnosti, která pozitivní zprávy potřebuje jako sůl. Děkuju za pozornost.